Jo, soupeřem Rohu Červené bude v podstatě takřka domácí, opět tedy člen a reprezentant týmu Tic Tac Rakicany. Jindřich Fiala! Kategorii Muay Thai, zápas je vypsán ve váhové kategorii minus 63,5 kg a zápas se bude na 3x2 minuty. Já bych vás poprosil ještě, když máme tu chvilku, přivítejte hlavního rozhodčího ringu, referee from Hungary, Georgi Vojvoda! Hey! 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 H
provazy! Otoč ho na ty provazy a ten kolena, dej ten zadek do zádu! Sila! Zvládně mu tam léně, oddělej to! Pojďme pak ten nahajtí, jo? Zkoušej to! Je to konec zápasu juniorské kategorie v Muay Thai mezi Davidem Kubátem a Jindřichem Fialou. Určitě ještě jednou obrovský potlesk pro oba dva kluky. Jindra Fiala, David Kubát. Jindra Fiala! Tak to byly zápasy juniorské kategorie Muay Thai. Nás samozřejmě čeká za okamžik začátek gala večeru.